Televize Nova uvádí. Luisa a Lotka. Příběh, který vám chci vyprávět, se odehrál v roce 1954. Není to zase tak dávno, ale byla tehdy docela jiná doba. Vše začalo v tomhle domě v Zébílu na Horském jezeře. Že ho neznáte? Je to dům, v němž malé holčičky tráví letní prázdniny. Tyhle ozdravovny se podobají jedna druhé jako vejce vejci. Všude zní smích, křik a chichot. Jeden den je stejně krásný jako druhý. A jen velmi zřídka se stává, že jeden den změní celý jeden život. Nebo dokonce dva. Inu, však uvidíte. Ta voda je super! Kdo by cákne nejvíc vody, tak vyhrál! No, tak jste mokré? Děti, konec koupání! Vylezte z vody! O ne, už teď? Ano, už teď. Chcete vypadat jako zmáčení pudlíci, až přijedou ty nové? Podívejte se na mě, slečno Ulriko, já mám vlasy ještě úplně suché. Podívej se na sebe a teď jsi mokrá. Počkej, Luizo, tak tohle ti oplatím. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ha? To platí taky pro Luizu. No jo, jenom klid, Ulriko, vždyť už jdu. Tam dole pod vodou jsou obrovské ryby. Viděla jsem tam takhle velikou. Přesně taková ta ryba byla. Už tam budeme, mé dámy. Už je vidíš, Luizo? Ne, široko daleko žádný autobus. Tamhle už jedou. Ahoj. Pojďte, slečno Ulriko. Už jdu. Konečná, dámy, dětský dům Zébíl. No, tak tedy uvidíme. Ahoj. Ahoj, jeli jste dlouho, co? Ale ne, vůbec ne. Cesta byla docela příjemná. Zpívali jsme si. Ještě? To je půlka dětského pokoje. O, no boha. Ahoj. Jste ještě bílé jako vápno. Je voda hodně studená? Ne, vůbec ne. A dá se s ní navíc pěkně cákat. No a nejvíc cákám já. Počkej, pomůžu ti. Děkuji, ale já sama. Měli jste pěkné počasí? Ano, vůbec nepršelo. A Štefy si pořádně spálila nos, protože si ho nenamazala. Hele, ona si myslí, že bude pršet.
co pak už vidím dvojmo? Vidíte to taky? Ona je úplně stejná. Jedna je jako druhá. Šílené, to snad není pravda. A kdo je tak strašně podobná? Jako obraz. Já jsem úplně stejná. Pojď, dítě moje, já jsem paní Mutéziová. Ukážu ti tvůj pokoj. Tak, tady to je. Věci si můžeš odložit tady na postel. Jakoby Luise opravdu vypadla z oka. Úžasné, vážně úžasné. Dvě dívky, které jsou si podobné, si budou určitě rozumět. Ano, paní Mutéziová. Proto jsem ti taky přidělila postel vedle Luisy, abyste se lépe poznali. Ano, paní Mutéziová. Pověz, Lotko, kdy pak ses narodila? 14. října. A jak se jmenují rodiče? Mám už jenom maminku. A ta se jmenuje Luisa Lota. Luisa Lota Kernerová. Aha, fajn, Lotko. V klidu si teď vypal. Ale přijď včas k jídlu. Na počest nových dívek máme totiž dneska něco speciálního. Kachní pečinku. Aha, Luisa Lota. No, uvidíme, kam nás osud zavede. Ach, Lotko, jsem tak ráda, že budeš pár týdnů s jinými dětmi pohromadě. Jsi moc vážná na svůj věk. Moc vážná. Vím, že za to nemůžeš ty, ale já a moje práce. Jsem s tebou málo a když přijdu domů unavená, ty si nehraješ, ale máš uklizeno, navařeno a prostřený stůl. Tak bych si přála, aby ses to užila. A vrátila se s tisíci vrásek od smíchu.